Ahoj, vítejte u dnešního videa, ve kterém bych vám ráda představila několik psacích potřeb a různých předmětů, které se vám budou hodit nejenom při studiu, ale potom i do praxe. Tak pojďme na to. Začala bych určitě od toho nejzákladnějšího, což už jak určitě tušíte, jsou klasické tužky. Já konkrétně mám tady tuhle sadu, kterou jsem upřímně dostala až po studiu, takže při studiu jsem mu nepoužívala. Každopádně je to sada tužek od 4H, to znamená od tvrdších, po 6B, po ty nejměkčí. S tím, že já většinou od těch 2H ty tužky jako už vlastně vůbec nepoužívám, nekreslí se mi s nima dobře, protože ty tvrdší jsou většinou nějaký pomocný čáry na techničtější kreslení a tak. Určitě záleží i na papíru, ale já jako nepoužívám nějaký speciální papíry, takže na ty se těma tvrdýma tužkama píšu docela špatně. Čím měkčí, tím líp se vám tím bude stínovat nebo skicovat nějaký hrubý skici, které vás nebudou vlastně táhnout k tomu je dělat úplně do detailu. Já jsem si většinou kupovala ty tužky jenom po jednom a koupala jsem si vždycky obě jednu, to znamená 6B, 4B, 2B a potom HB, s tím, že s tou HB jsem většinou psala nějaký popisky, i zápisky ve škole a tak. Někteří kantoři doporučují tu nejmenší tužku sehnat i v takové tlustší variantě, která má v řezu tvar trojúhelníku. Já jsem konkrétně sehnala tady tuhle 6B. A doporučuji to kvůli tomu, že tím, jak je měkká a taková tlustší, líp se vám drží, tak vás nesvádí k tomu prokreslovat ty vaše prvotní myšlenky, které dáváte na ten papír do nějakého většího detailu. Právě kvůli tomu, abyste se jakoby tím nezdržovali a celkově, abyste se soustředili spíš jenom opravdu na tu vlastně prvotní hmotu, na to, abyste fakt stvárnili jenom myšlenky a nezabývali se těma úplnýma detailama, ke kterým vás potom může svádět trošku ta kresba nějakou tvrdší tužkou, která nemá potom ten tah tak tlustý. Ke kreslení tužkou nepochybně patří i guma. Určitě můžete používat tu klasickou z jedné strany bílou a z druhé šedou, ale doporučuji se koupit ještě takovou plastovou, většinou bývá v takové krabičce. A je dobrá v tom, že vlastně nedře ten papír, ale naopak tu kresbu na sebe nalepuje. Takže brzo je taková škaredá, tmavě modrá, až vlastně černá. Originálně je taková světle modrá, dá se takhle hezky tvarovat. A tím, že vlastně vůbec netře ten papír, ale lepí to na sebe, tak ten papír nemáte poškozený a dobře se tím potom gumují i čáry, když tu vaši skicu potom přejedete normálním perem, nějakým skicovacím, tak vám to vlastně to pero neponičí, jakoby tu kresbu tím perem neponičí, ale vymaže nebo respektive nalepí na sebe jenom tu tužku. Od kreslení tužkou jsme se dostali až ke skicování, ke kterému jsou potřeba skicovací pera. V průběhu školy jsem upřímně používala klasické centropenky, většinou nějaký 3 různé velikosti, ale teď nedávno jsem si koupila trošinku lepší sadu, a to tyhle 4 skicovací pera s tím, že ty 3 jsou takový klasický, s tenkým hrotem nebo s takovým tím tvrdším hrotem, ale tu čtvrtý pero jsem si pořídila ve formě takového štětečku, který je dobrý pro nějaké organičtější tahy. No a proč je vlastně důležitý mít různý tloušťky těch per? To úplně nejtenčí používáte hnedka na začátku, kdy si děláte nějaký pomocný čáry. Většinou to je při perspektivě nějaký horizont, potom nějaký body, od kterých vlastně tu perspektivu kreslíte a možná i nějakou základní hmotu, základní tvar té vaší skici. Ty další tloušťky potom postupně jakoby přidáváte při tom, jak prokreslujete tu skicu a do jakého detailu vlastně chcete jít. No a úplně tu nejtlustší volíte, když chcete vytáhnout třeba nějaký rámeček nebo úplně nějaký hlavní objekt v té vaší skici, to, co vlastně chcete, aby bylo nejvýraznější. No a když už máte skicu hotovou, tak je hezký doplnit nějakýma vodovýma fixama. Ty vodové fixy vypadají takhle, jsou opravdu málo sytý, ale hodně vodový, kvůli tomu, aby se dali dobře na sebe vrstvit a zároveň, aby se jednotlivé barvy do sebe dali vlastně nějak kombinovat nebo nějak vrstvit a tím vytvořit prostě zajímavější odstíny a tak. Tyhle fixy však nejsou úplně levnou záležitostí, protože za jednu fixu můžete dát od 60 korun klidně až po nějakých 220, možná i 250. Avšak ta cena je přímo uměrná té kvalitě. Já mám třeba takový box, takových levnějších alternativ z Anglie. A jak můžete vidět, tak už ty samotné barvy jsou většinou mnohem pestřejší. A i když některé ty barvy vypadají velmi jemně, tak ve skutečnosti kreslí buď hodně sytě, nebo nejdou vidět vůbec. Na těchto fixách teda nedoporučuji šetřit. Ta levná fixa je totiž nejenom teda sytější, ale hůř se s ní kreslí, má takový tvrdší hroty většinou a hlavně je méně vodová. To znamená, že když ji dáte na papír, tak nejenom, že na tom samotném papíře mnohem rychleji uschne, tím pádem se potom velmi špatně vrství a jakoby špatně rozpí, špatně se na ní napojuje třeba nějaký jiný odstín a další tah.
ale vysune vám i samotná ta fixa, když ji prostě tolik nepoužíváte. Takže já, když mám nějaký levnější a neskicuji s nima úplně často, tak mi ta fixa většinou rychleji vyschne, než já ji stihnu vlastně vykreslit. Ty levnější fixy taky dělají to, že vás výrazní ten začátek toho tahu a i třeba vrch a spodek toho tahu. A ta prostřední část je mnohem méně sytá, což potom vlastně nevypadá moc dobře. Tyhle fixy jsou taky super v tom, že mají 2 různý hroty. Jeden je takhle širší, jako nějaký zvýrazňovače třeba a většinou je tvrdý. A ten druhý je takový úzký a může to být buď pevný hrot, anebo štěteček. Každý, ať si vyzkouší, co mu vyhovuje a čím se mu kreslí líp. Vodové fixy jsou jedna z věcí, na které se absolutně nevyplatí šetřit. Dobrý je, že se tyhle fixy dají koupit takhle po jednom, nebo potom i po těch boxech, případně po nějakých menších sadách, třeba po 6, po 10 kusech. Já sama jsem v průběhu studia zkusila tady tyhle 3 značky. Je tady Copic, Touch a Touch 5. Ta Touch 5 byla nejlevnější, stála zhruba polovinu. A ten rozdíl byl vidět už na začátku, hlavně na papíře, na skicáku tolik ne. Ale teď po těch 7-6 letech, co ty fixy mám, tak tady ta černá, respektive zelený odstín, ale tady ta černá mi teďkom už skoro nepíše, píše jenom občas a jako strašně vynechává, prostě tak, jak když vám dopisuje fixa. Když to tady tyhle 2, které stály kolem 150 korun, tak píšou ještě teď úplně krásně, jak kdyby byly nový. Pořád jsou krásně vodový, píšou oba konce a musím říct, že ta investice do nich se fakt vyplatila a do těch levnějších bych už určitě nešla. Tím, že ty fixy stojí poměrně hodně peněz, tak je dobrý koupit si jenom pár odstínů, který v architektuře nejvíc využijete. Tím jsou většinou odstíny šedé, hnědé, zelené, možná nějakou modrou, ale třeba červenou, růžovou, žlutou, to si myslím, že úplně tak nevyužijete. Samozřejmě ale záleží na vašich preferencích, na tom, jaký vy máte styl skici a tak. To je jenom takový moje malé doporučení. I přesto, že na těch vodových fixách určitě nedoporučuji šetřit, tak tady mám takovou alternativu nebo spíš variantu doplnění nějakého vašeho portfolia per a tužek. Tady tuhle sadu z Tigeru, kde byly 2 černý, potom taková světlounce šedá a tmavší šedá. Nevím, jestli ji tam ještě mají, kupoval jsem ji asi před 2 lety. Každopádně je možný, že podobné prostě varianty budou i v jiných obchodech. Je to taková jakoby alternativa kvůli tomu, že má samozřejmě taky jeden takový tenčí hrot a potom druhý konec jako štěteček. Upřímně ale musím říct, že na skicách ty fixy jsou takový až moc světlý, nebo opravdu hodně světloučký. Naopak na papír to se hodně sytý a i tady ta nejsvětlejší šedá na ten papír kreslí strašně tmavě. Určitě to teda není plnohodnotná alternativa těch vodových fixů, ale spíš prostě fakt pro doplnění těch vašich psacích potřeb. No a na co vlastně budete kreslit a skicovat? Kromě klasických papírů budete používat i určitě takzvané skicáky. Vypadají zhruba takhle. Prodávají se v takových rolích, ale můžete je samozřejmě koupit i jako A4 nebo A3, ale to vychází poměrně draho a není to úplně tak efektivní. Ten papír samotný připomíná trošku pečící papír, je takový průhledný a je to skvělý na skicování různých variant, kde tím, že to je vlastně v té roli, tak jich můžete skicovat úplně nekonečno, když se vám to nepovede, odtrhnete a jdete dál. Je taky super to, že ty varianty potom na sebe můžete různě vrstvit a když už jste něco jednou nakreslili, tak si na to dáte jenom tady ten další jakoby skicák, obkreslíte to, co chcete jakoby zanechat nebo z čeho chcete vycházet a mnohem vám to vlastně urychlí celý ten proces toho skicování nebo kreslení nějakých prostě poznámek, komentářů k něčemu a tak. Dají se koupit v různých tloušťkách. Samozřejmě čím tlustší, tím kvalitnější ten skicák, ale taky tím dražší. Na takovýto rychloskicování se dá koupit ještě tenčí, než mám tady tenhle. Je až takový trošinku flekatej, ale docela se to vyplatí, pokud ho používáte hodně. Já jsem taková docela šetřilka popravdě a různé alternativy a varianty jsem si hodně nejdřív promýšlela v hlavě a bylo mi jakoby líto to kreslit hrubě na ten papír a pak ho celý vyhazovat. Takže já jako proto toho skicáku mám ještě tolik, protože jsem ho nepoužívala tak, jak bych vlastně měla. Ten skicák se vám bude určitě hodit i do nějakých seminárek, když budete potřebovat na nějakou stávající situaci, nakreslit nějaký váš návrh nebo z toho něco důležitého vytáhnout, o čem v té seminárce mluvíte, případně tam něco okomentovat, tak na to se potom hodí trošinku zainvestovat a koupit ten tlustší, který vypadá prostě líp a neskrčí se vám třeba tak rychle. Taky bych určitě doporučila koupit výšku na velikost A3, respektive A4, protože já tady tenhle výšší, co mám, tak vlastně když jsem ho potřebovala na formát A4, tak jsem ho vždycky musela oříznout nebo ostříhat a co potom s tím zbytkem, že to je strašná škoda. Časem si určitě pořídíte, nebo dokonce už máte nějaký skicář. Já mám tady tenhle malinký bloček a ty zaznamenávám nějaký skici z cest. Upřímně se do toho ale nekreslí úplně dobře, když chcete kreslit nějakou větší skicu nebo
a celkově si na tom dát nějak extra záležet, protože jak je vlastně malinký, tak vám pořád z té hrany padá ruka dolů a není to úplně pohodlný do toho skicovat. Takže čím potom větší forma, čím víc prostě skicujete a tak tím je to lepší, ale každý ať si prostě vybere to, na to se mu skicuje dobře, podle toho, jak často skicuje, co vlastně skicuje, kde skicuje a podobně. Ve škole jsem na poznámky a na nějaké takové skicování, kreslení a tak používá tady tenhle klasický bílej blok s čistýma papírama v kroužkové vazbě, takže se to dalo z toho velmi jednoduše vytrhnout a jak tady vidíte, používal jsem to i na nějaké prostě zápisky v předmětech, většinou v ateliérech a podobně. Na stavebce jsme vždycky na začátku školního roku dostávali takový školní diář, ve kterým byly slevy do místního papírnictví, kde se daly koupit na ty slevy tady tyhle dva bloky. Jeden takový velký a druhý menší. Jsou rozděleny vždycky na 3 části. Jedna část má takový trojúhelníkový rozvržení, potom je ten klasický nebo skoro klasický mřížkovaný a poslední takový prostě normálně linkovaný. Takže záleží na tom, co vám vlastně vyhovuje při zapisování různých záznamů ve škole, na schůzkách nebo nějakých myšlenek a tak. Mezi další poměrně takový základní potřeby patří pravítka. Doporučuji mít alespoň 2, určitě jedno trojúhelníkový, který já mám konkrétně s takovými různýma pomocnýma čárama, úhlama a podobně. To se mi osvědčilo úplně nejvíc, bylo fakt nejlepší. Další jsem využila tady tohle s kolečkama, ale vyrábí se i třeba s nějakýma zařizovacíma předmětama v měřítku 1:50 nebo 1:100, teďko nevím, většinou tam je třeba obryt na záchod, potom nějakou postel a takový jakoby základní prvky, které používáte v půdorysech, tak to se taky může někomu hodit. Mně stačilo ale tady tohle s kolečkama a spíš jenom kvůli tomu, abyste měli po čem vlastně to trojúhelníkový posouvat, když něco rysujete v deskriptivní geometrii, protože právě na to hlavně ty pravítka budete používat, nebo samozřejmě i na nějaký kreslení tuškou a tak. Pravítko, který ze základní školy asi ale určitě nemáte, je tohle ocelový pravítko, který se vám bude hodit určitě na modelování, respektive na řezání různých kartonů, potom i na řezání polystyrenu a tak, aby se vám to klasický plastový nezničilo. Má tady takovou měkčí podložku, takže vám krásně po těch materiálech klouže, zároveň ale pevný, ale tak akorát ohebný, takže se nemusíte bát, že se vám zlomí, když vyloženě nebudete chtít ho teda zlomit. Posledním typem pravítka, který já úplně miluji, je tady tohle papírový, který jsem dostala na Dni otevřených dveří právě ve škole. Potom jsem vyfasovala ještě, nebo spíš vyprosila druhý tohle pravítko o pár let později, protože jsem si ho úplně zamilovala. Má několik měřítek, na každé straně 4, o to ale jako ani nejde, já většinou používám to klasický milimetrový. Ale jde o to, že se dá takhle krásně ohýbat, zároveň, jak je sice papírový, tak ale má nějakou takovou umělejší úpravu plastovou, takže se jakoby nezničí ani nějakým jakoby potem, nebo když se poleje a tak toho vydrží poměrně hodně a hlavně se vám nikdy nezlomí. Takže tohle pravítko já úplně miluju, jestli se mi někdy zničí, tak fakt nevím, co budu dělat, protože jsem nezjistila, kde se dá zatím koupit. Pokud máte nějaký tip, kde ho koupit, tak mi určitě dejte vědět, aby si ho mohli koupit i ostatní, protože na tohle pravítko já určitě nedám vůbec dopustit. Další věc, která se vám bude při studiu hodit hlavně na nějaké modelování a tak, je tady tenhle zalamovací nožík, je to klasický zalamovací nožík na koberce, já tady ten mám z oby, ale dají se koupit i nožíky normálně v nějakém papírnictví, ve školním modelářství a tak. Jednou z dalších věcí při modelování se vám bude určitě hodit tady tohle podlepidlo, který si ženete v klasickém modelářství, ale i normálně ve škole. Hodí se právě na slepování plastů a dalších takových náročnějších materiálů, který neudrží klasický lepidlo na papír. Převážně se teda využívá u nás na architektuře na lepení polystyrenu, protože právě z polystyrenu vytváříte většinu modelů, minimálně teda ze začátku, hlavně takových hmotových, kde si děláte různé varianty a tak, protože polystyren je levný, lehký, dobře se tvaruje, dobře se řeže, takže ideální pro právě tvorbu různých variant nebo takových rychlomodílků pracovních. No a pokud plánujete dělat své modely i doma, tak se vám určitě vyplatí koupit si tady tuhle řezací podložku, aby si to nemuseli řezat na různých zbytků materiálu a neničit si je tak zbytečně, případně abyste si prostě nepořezali stůl. Pokud budete dělat modely ve škole, tak tam ty podložky jsou, takže si je pořizovat vyloženě nemusíte. No a úplně poslední věcí, kterou tady pro vás dneska mám, je kalkulačka. Já mám tady tohle a ta mi bohatě stačila, zvládá sinus, kosinus, odmocněny, mocněny, integrály a dalších 1000 věcí, které já už ani jako nějak neovládám, nebo spíš jsem je ani nevyužila ve škole, takže tohle vám bohatě stačí. Někdo měl i kalkulačku s takovým větším displejem, že tam třeba viděl i více řádků, já jsem tady vždycky viděla jenom jeden řádek té rovnice a bohatě mi to při studiu stačilo.
No a tohle byly všechny věci do takové základní výbavy, která se vám bude hodit nejenom při studiu, ale potom i v architektonické praxi. Budu ráda za vaše podněty a další připomínky v komentářích, případně tipy, co vám se třeba osvědčilo mít v základní výbavě. A pokud nevíte, na jaký video dál pokračovat, tak doporučuji jedno z posledních, a to proč nedělat portfolio ve Photoshopu. Tak se na vás budu těšit zase příště. Ahoj!